jsem to připrav, budeš na Forbidden. Hej Martina, to video s Tel Cilimanem, to má světovou premiéru. Dobrý večer. Já vás jménem Kněho Václava Havla vítám teda na přednášce slavného architekta Martina Reiniše, mého taky dobrého kamaráda. Je to i v rámci cyklu, který jsme tady začali pořádat v knihovně, debat o architektuře, o městě, o veřejném prostoru. A koncept teda večera bude takový, že Martin bude přednášet asi hodinu a já se ho pak třeba zeptám pár dotazů a pak ještě s ním budete mít možnost diskutovat vy. Rád bych ještě na úvod řekl, že Martin je jeden z těch lidí, který já velice obdivuju v tom, že ve svém věku vyzařuje neuvěřitelnou energii a pořád dokáže inspirovat další a další generace mladých lidí, který díky němu a díky jeho energii a nápadům se možná dokážou dívat na svět úplně jinak. To je prostě Martin nestárne. A krom toho teda vám vlastně provedl takovou velice zajímavou věc v životě, kterou bychom možná všichni měli umět odvahu dokázat, že v době, kdy byl nejslavnější a nejúspěšnější, tak se rozhodl začít věci dělat úplně jinak. Ale to pochopíte už tý přednášce. Takže vítej v knihovně a těšíme se. Já se tady taky bude sednu a budu sednu. Díky. Díky a já bych ještě představil Toma Kocnara, kamaráda a rozjíždějící se hvězdu tý už třetí generace, co jsem začal a ještě s náma přišla Bára, aby se zacvičila, jak dělat přednášky. Já se totiž elektronických přístrojů lehce bojím. Ale prosím vás, teďka jako za první republiky. Voskovec a Wehrich dělali Forbidnu. Před představením krátká sekvence. Tak, já jsem Wehrich. Tady vám představuju svého kamaráda Voskovce. A oknou. Pamatuju, jak jsme byli před čtyřma dnama v tom Cirichu. Ano, ano. Přednášeli jsme na ETH. To je pěkně hnusná škola, co? A pak jsme šli žrát takový to jehně. Ano. A pamatuju, jak ten student byl úplně hotový. Ano. Ptal se, co budeme dělat s tím naším prezidentem. A tak jsme slíbili, že vás požádáme, abyste, jak se teď normálně říká, toho hroznýho člověka, týhle zemi pomohli od něj pryč, nebo jeho pryč od týhle země, protože jsme to slíbili studentům na nejslavnější technické škole v Evropě, Angemessige Technische Hochschule. A ty očekávají, že už tady nebude. Jo, tady je ve svým normálním opileckém stavu a my dokonce děláme plakáty zdarma. Kdo chce tenhle plakátek, ať se na nás obrátí. Tak, a teď vzhůru do architektury. Tak, můžem tohle trochu zhasnout? Tamty světla nechám a tohle... To je všechno na jeden vypínač. A to, teď je to dobrý. Bezvadný. Říká se, že společnost vytváří pyramidy.
česká společnost vytváří pyramidu, jejich vršičkem je Praha. A vršičkem téhle pyramidy je tam, kde ten hrozný člověk bydlí a my bydlíme tady. Pod hradí. U zavěšeného kafe se vždycky jednou za rok vyfotíme, zvláště upozornil, tenhle pes je nejlepší, jo? Je tady prostě vůdce smečky. A můj život bych vysvětlil architekturu a tok architektury v českých zemích, tak jsem svůj život uspořádal do klasického dramatu, expozice, kolize, krize, peripatetie a katastrofa. Samozřejmě teď prožíváme období katastrofy, ale pozor, katastrofa v řeckém pojetí je dramatický okamžik, který každý den přináší něco neuvěřitelného, s čím se musí něco dělat, většinou hrdina natáhne brka, ale to nevadí. A já mám skutečně ten pocit, dost neuvěřitelný. Každý den se něco stane, o čem jsem neslyšel v životě, co jsem neočekával, a stávají se ku podivu i dobrý věci. Teďka to vypadá jako, že se konečně dostáváme tam, kam bych hrozně rád. Jedný holce mladý jsem říkal, hele, počkej, 10-15 let, on říkal, jsem zbláznil, co budu za 15 let. Jsem říkal, počkej, my přehodíme výhybky světové architektury. Říkal, ty co by už úplně změknul mozek, jo. Seš na prostý pako. A to mi říkala před třeba rokama. Přes Benátky, ku podivu, přišly tenhle rok bezvadné impulzy. Dvě mezinárodní ceny, jedna se jmenuje zvlášť Mile Plyškého cena. Pro Čechy jakože je to plyšatý, ale ne, není, to je Rakučan. Cena za udržitelnou architekturu. Global Award, jako globální cena. Dokonce nás napsali na takovou velkou mapu světa, kde vždycky jsem říkal, Čechy se tím bolševismem a všema možnýma věcma vytratili z mapy světa. Už jsme tam zpátky. Dobrá zpráva. Teďka odesíláme na už čtvrtou nominaci na míse a něco se děje. A kdybych vám mohl říct o těch tajných projektech, co děláme, ne jako podzemní bunkry pro prezidenta, ne, takhle to nechápejte, ale projekty, o kterých se nesmí mluvit, protože bychom zhatili jejich úžasnou budoucnost. A jsou skvělý, skutečně budete čumět za rok, za dva. Znáte ho? Víte, kdo to je? Hubáček. Karel Hubáček, který udělal SIAL, Sdružení inženýrů architektů Liberec, a je to můj guru. Fakt, člověk se má přihlásit k těm, který obdivuje. Tenhle sopka, on napadlo, že její sílu takhle vytáhne do maximální špice a od té doby na tu krajinou severní je tenhle vztyčený prst. Řekové vždycky postavili na náves a říkali tomu omfalos, jako střed světa. Takže Hubáčkův omfalos tanční a dozírá na nás. On byl jako velmi tolerantní. Ne jako ty
Pragrové a různě jiný jeho vrstevníci. Ale s klidem řekl Masárkovi, Johnnymu Eislerovi a mně, přišla soutěž na obchodňák, tak ho udělejte. Říkal, hoči, vemte housličky, šmitec a začněte hrát, neflákejte se tady. Tak jsme začali hrát a udělali jsme tenhle barák. A jako chápejte, já jsem se narodil tady v sedmičce. Máj je tamhle. Takhle stažený zadek jsem měl, že to blbě dopadne. Že už nikdy jsem nebudu smět, že mě lidi budou klackama honit po ulici. Skoro to nebylo toho daleko, ale prostě dělali jsme, co jsme uměli. Johnnymu bylo 27, mě bylo 28, Masákovi bylo 37, myslím. Ale jak ten barák vypadá, tak to je spíš Johnnyho práce. A potom, tady jsem stával a poslouchal jsem, co si lidi o tom myslejí. Já jsem vždycky rád byl sprostý při přednáškách. Od té doby, co by ten člověk na hradě takhle zhnusil používání sprostých slov, tak to nemůžu opakovat, co ty lidi říkali. Kretén! Já takováhle mrcha hnusná a takovýhle věc. A ne, jsem si řekl, Hergot, jsme tak blbí nebo co? My jsme v Anglii v různých časopisech jako viděli, že takovýhle baráky procházely dokonce v encyklopedii o druhý polovině 20. století o architektuře. Jsou jen dva baráky z Čech. Jeden je Ještěd a druhý je tohle. Takže mezinárodní kritika je jako dobrý, ale lidi blbí, naprd. A červ podezření, že něco není v pořádku mezi moderní architekturou a současnýma lidma, od té doby ve mně hlodal a hlodal a hlodal. Po tomhle baráku jsem si moc neškrt v Praze. Památkáři na mě byli tak to tak vidíte to. Puste mi, nejdu v Zemanových stopách. Můj otec tím chtěl naštvat babičku, která byla hrozně nobla. Tak jsem se to od něj naučil, že občas při obědě řekl prostý slovo. A babička takhle praštila příborava a odešla do svého pokoje. A dělali jsme mezinárodní výstavy a tam může přijet z nějakého úplně neznámého šíleného státu, jako jsme pro ně byli asi, jako kdyby se řeklo Mali nebo něco podobného, a dělat srandovní výstavy. Tohle byly dějiny dopravy za americký prachy, vyhráli jsme soutěž. A udělali jsme to. Strašně nás to bavilo. Takovýhle blázněviny v roundhouse. Roundhouse. Výtopna. A pak když bylo možné dělat normální baráky, tak jsem říkal, dělejme je co možná v obyčejný, normální. Žádný na gejšlenosti a takový. Teď za mnou chodili spolužáci a říkali, o to jsi to posral, kamaráde, to jsi to posral. To není ani trochu zahnutý a nemá to žádnou stěnu takhle rok. To není moderní architektura. Dobře. No a pak nastala velká řežba. A je skutečně velká. Tenhle červený kus jsme vzali a vyprojektovali to. To, co je zelený, jsme dělali, pozor, aby to nevypadalo, že jsem to dělal já.
počkejte, já musím k vám stát takhle, nebyl, to by se hrozný nebylo tak moc vidět. A na tom dělali desítky lidí. A já jsem to dělalo DA studio, design, architektura, který jsem založil v 86. Tak akorát před revolucí, aby mě ještě nezavřeli. No a tam jsem měl, pořád to studio existuje, prostě hvězdy. Tom Prouza, Jára Zima, Markéta Cejdánová, Standa Fiala. Ty jsem všechny vzal. Ne, že bych byl tak geniální a věděl, koho vzít. A přišla nejdřív Markéta s Lvíčkem Laurmanem, který chudák je umřelej už delší dobu, dlouhou dobu. To je škoda hrozná. A tam mě poradila. Jak si myslíte, že Masaryk dal dohromady školku architektury, kde se potkalo 14 mladých architektek a archiptáků a je z nás prostě banda 10 profesorů, různých dýnů, blá, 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 a děláme. Prostě musíte si nechat poradit od někoho z té generace. Udělal se, funguje to. Takže kdokoliv bude zakládat byro, jděte touhle cestou. A musíte mít prvního absolutně dobrýho. Tímhle územím, zeleným, proteklo dohromady, ne jen těma projektem, ale infrastruktur, 22 miliard. Se Standou jsme prosadili, že na barácích, aspoň nahoře, byl kus parku. Pro jistotu tam zakázali vstup lidí, což mě nasralo na doběla úplně. A po 12 letech tažení, když to byro mělo 30 lidí, 45 milionů bruto obrat, a to byly zlatý časy, protože kouknou udělat hezkých pár desítek procent zisku z obratu v 90. letech, když to bylo vedený jako velmi odvážným chlapíkem jako já, nebyl až tak velký problém. Ale já jsem se dělil o prachy. Jo, takže ty pánové mají. A na celý jsem řekl, pánové, a jako u hubáčka, vemte nástroje, šmitce a je to na vás. A odjel jsem. Moje žena si našla úžasného básníka perského původu s kanadským pasem, tak patrně je to lepší kombinace. To byl tolik vyšší než já, patrně i v jiných věcech tam cítila přednost, je to její volba. A já jsem odjel do světa. Dej to tam zpátky, zpátky, zpátky. Vidíte to? Tohle se dělá samo. To je někde hluboko v přírodě. Koukněte na to. Koukněte, jak je to velký. Vidíte tam ty lidi, to jsme my. A tohle je před námi. To je na rozmezí mezi Nigerem a Libií. Akakus se to jmenuje, přičem vkus, říkal ten Tuareg, který s náma jezdil, že kus je jako český kus. Jo, prostě je to skvělý, Akakus je krásný pohoří. A začal jsem si uvědomovat, že kolem ty lidi stavějí úplně jinak. Tam netečou miliardy, miliony, ani tisíce. Často netečou vůbec žádný peníze. Ty baráky jsou úplně harmonický s tím, co je kolem nich. Když jsou tam džungle a klacky, tak se celý udělá z klacku. Tohle jsou korovajové. A když jste s kanibalama, tak máte jen dvě možnosti. Těma skutečně divokýma, ne takovýma těma ukázkovýma se stovkama. Tyhle
To jsou korovajové batu a buď vás adoptujou, nebo sežerou. Jo? Ta první varianta je daleko příjemnější pro cestovatele, takže tohle je adopce. Oni připravili takovou bílou holinku, že mě namažou. Když jsem sundal triko, tak malé montlely, jo. To prostě neviděli, tolik bílý barvy. A já jsem měl dost problémy chodit nahoru po těchto schodech, ale tady Luky Richten to zvládal líp. A najednou jsem si uvědomil, že tyhle lidi kouknou. Já mám dvě vysoké školy, jo, techniku a dva roky na Akádě. A ještě 10 let v Sialu, tak můžu říct, že jsem docela jako trénovaný v architektuře. Přesto tyhle lidi umějí vybrat materiál, vybrat místo, dát dohromady konstrukci, udělat to vlastníma rukama a přitom levou zadní dělají všechno, na co máme asi 20, 30, 50, 100 institucí. Ty lidi, musím říct, že i ve stavařině, jako postavit takhle barák na vrcholu stromu, to není žádná sranda. Ten strom se takhle hejbe a teď musíte mít něco, co vám každý statek říká, jenom ruce pryč od toho, to jsou polotruhý klouby a tomu nikdo nerozumí. To nesmíš dělat. Tak je dělám od té doby. A tohle dělají mladí kluci, který každý pětkrát denně tohle vylez nahoru a dolů, takhle po takových lávečkách není sranda, je to úžasné. A dál a dál a dál jsem viděl, že to, co jsem se v téhle zemi a v Evropě naučil, že je maličký kousek a že ten hlavní kousek je někde úplně jinde. Je v těchto nekonečných krásách toho experimentu, který probíhá miliardy let, má biliony variant každý den a vytvářejí se věci živý i neživý. Já nejsem muslim, ale Muhammed říkal, že Allah žije na poušti. A Allah, když si představuje ženský, tak si je takhle udělá z větru a písku, že je to Allah a umí to. A jde mu to skvěle. Náš hospodin dělá jiné věci a taky mu to jde. Řekl bych, že jsou s Allahem nerozeznání. A 5 let jsem strávil na cestách. 5 let jsem se flákal po světě. Můžeš to dát ještě zpátky, až pojedete kolem tohle městečko, tohle je San Poltro al Tedesco. To je malý městečko na jih od Nádhera. A tohle jsou mý největší miláčci. Tohle jsou Dogoni. Dogoni v Mali žijou na takovém hraně rifu. A teď si vezměte jednu věc. Koukněte se kolem Prahy. A z takovýhle rodinných domků jich bude tak asi 97, možná 98% úplně na hovno, musím to takhle říct, naprosto blbej z hlediska architektury. Skutečně srágory, sentimentální, přiblblí, na kterých není vůbec nic. Tady, mi řekněte, vidíte tady blbej barák? Cokoliv si vezmete, jakýkoliv detail, tak je skvělej. A ty lidi, pozor, neštudovali architekturu, nemají magistrát, nemají stavební úřad,
nekreslej to na papír. Nepřipadá vám, že svět a architektura pluje někdy jinudy, než si my myslíme? Mešita z roku 88. Bez plánu. Uplácaná rokama. Náčelníků v domeček. Velký dary, střední dary, malý dary. Jo? A všichni to viděli. Jo? Kdyby fasáda na Mariánském náměstí měla takhle, jo? Plus tam mě dělal vizitky a jak se tam ty prachy hrnou na darech, tak by to bylo férový. Tady to všichni viděli. A tohle? Lidi. Kdybych to uměl, tak to nestojím a plácám to rukama. Mešity u dogonu. K tomu nelze nic říct. Prostě je to úžasný. Je to magie. A jestli na architektuře je něco důležitý, tak to nejsou funkce. Nejsou to takové kraviny, co se píšou ve skriptech. Je to magie. Tohle je magický. Takhle, jak tu jsme pod obloukem, tak to má určitou. Ale může to být stejně tak koně, jako to může být ruský odřad, až si vzpomenu s třetí světovou válkou, nebo něco podobného. A ta magie v tom zůstane. Když jsme přijeli, tak můj kamarád Pavel Štecha, s kterým jsem chodil, tady ostrovní 9 do školy, mě dostal rakovinu páteře. A řekl, Martine, postav nám s Alicí levnej dřevěnej vejminek. My chceme být u dětí, tak jsme vyšlehli takovýhle baráček, malej. Trošku málo přes 1,5 milionu. Dělal jsem to s klukama ze 4DS, s žákama z Umprubky. A Pavel mě řekl, že mu ten barák protáhne život. Dávali mu 5 měsíců, žil 5 let, dokonce 2 závody jel na kole. A já jsem si najednou uvědomil, že architektura má obrovskou moc a může být něčím, co pomůže kamarádovi. A já jsem měl Pavla strašlivě rád a strašlivě mě mrzelo, když umřel a říkal jsem si, tenhle barák nás uved jako osud do jiného světa. Předtím to byly obrovský železobetonové baráky. 22 jsme jich vyšlehli. A začali jsme dělat dřevěné baráky. Pro jiného kamaráda na Svítidla dřevěná fabrika. Tyhle schody se staly dost populárky. Už je bylo prdlo asi 20 dalších kanceláří. Jo, dáte takhle letičky. No, to má takový. No. To jsme zdědili, tenhle tvar. On už měl stavební povolení a my jsme to v podstatě z takového uprděného stavoprojektáckého projektování z toho udělali barák, dominovaný na míse. Jiný kamarád, který mi řekl, hele, tady se stavět nesmí, musíme to udělat na černo. Já jsem řekl, to je můj styl. A udělali jsme takovýhle vlastně dřevěný lešení. Rozumíte? A to lešení a jenom takhle se cvaknete a ono samo drží. Kdyby přišel úřad, tak to za půl dne rozmontujeme a zase složíme někde jinde, jo? Nás ne tak nevyženo. Že máme rádi Japonsko, to je na tom vidět. Já se k tomu hlásím. V Kyoto často sedím, když se tam dostanu a moc se mi tam líbí. A je to zen, zenová architektura, zenový buddhismus. A tohle
je zem z nedopatření. Koupil jsem asi 25 kubíků dřeva a řekl jsem si, nechám to vyschnout. Teď jsem blbec, jsem od z oboru, nebudu to prodražovat. A pak jsem říkal, a co kdyby ta hráň byla dutá, aby to líp schlo? Pak jsem říkal, a co kdyby ta hráň vypadala jako ten budoucí barák? Ještě to nadáte takhle a ukážete sousedům a řeknu, radíme to, Volko, kamaráde, můj starý, když to bude mít tenhle tvar, sere tě to, nebo tě to nesere? A většinou mi řeknou, že to nesere, ale možná si myslí něco jiného, ale to už je trochu jiná česká hra. To je den pod ní, takže to jde rychle, stojí to málo peněz. Má to detaily, které ukazují, že tam není jediný hřebík. Jo? Žádný hřebík, takhle osáhnete to. Takhle to vypadá. Já jsem myslel, že do toho dám nepotřebný nábytek a najednou jsem viděl, že Pán Bůh byl ke mně do té míry velkoryse jako k Hubáčkovi, že mi nahrál takhle něco do cesty. Tak jsem to takhle nechal. A studuju, co se s tím domem děje. Občas napadne hodně sněhu, přesto drží. Teďka krásně zešedivěl, je stříbrně šedivej, protože dřevo není na to, aby bylo žlutěučky a kuřátko, jo. Tím si Gargantua vytíral zadek, že jo, housátkama žlutejma. Dřevo má být šedivý. Jiný kamarád to chtěl jako weekend house, tak jsme mu to vyšlehli. A dostalo to pliškého cenu. Znáte tu boudu v Vídni, postavená Francem Josefem I. A tam není skoro rozumět slovu, protože to má akustiku, ten hlavní sál, který je 150 metrů od opery, má strašnou ozvěnu. Co tam zní nejlíp? No potlesk. Takhle, když se zatleská, tak je to. A kvůli tomu to bylo udělané. Prostě není důležitý, co kdo kecá, jen když mu zatleská. Že nekážu vodu a nepiju víno, je tadyhle vidět. Tyhle ty čudlíky jsou udělané, aby tam byla taková posuvná spár. A jsou celý udělané, že to nakoupíte v železářství. Prostě je to to nejlevnější, co existuje. Sněžka. Jsou dobrý fotky, co? Tamhle to vidíte to? To byla bitva, že by se z toho člověk zblávnil. A nakonec jsme tam takovejhle vagónek, který je, jmenuje se to poštovna. Ve skutečnosti je to hospoda, jo? Ale to se musí kvůli Krkonošskému národnímu parku jmenovat poštovna. A je to jako slepice, jo? Je teplo, takhle odemře křídla a puští si to na tělo. Je zima, tak se zavře. Celý takhle na knoflík. A koukněte se, jaký to je krásný, když se z toho stane ledovec. Je jako Pán Bůh je na naší straně. A je na naší straně do té míry, že jsme koupili pozemky, to by měl můj táta radost. Vždycky říkal, co ty skurvený bulčevici tady se s těma kravama běhají, kdyby to mohlo být naše, to by bylo. Je to naše. A postavili jsme takovouhle věž. Pozor, to je sklad na výšku s kontrolním schodištěm, aby se dalo sledovat, jak to dříví schne. Nemá to žádný povolení, nic. Je to jen tak. Je to stavba
za minimální prachy, za asi 8 dní stavění. A vidíte ho? Kubaček říká, no to jsi to zase posral, jo. To si teda, to se nemáš vůbec čím chlubit. No a kdyby, a určitě sledoval osud, potom se na nás obrátili, mý bývalý byro, nyní D3A, šlo do soutěže, tak to jsem si nedal líbit a šli jsme s klukama do toho a pobili jsme je. Takže není pravda, že by postupujícím věkem člověk zblbnul, má to i svý výjimky občas, ale musí mít z prdele kliku. Koukněte se na to. Ta něžnost, ta moderní architektura, a lidem se to líbí. Takhle to září v noci, až do okamžiku, když přijde tornádo. Jo, to jsme od Lovkyně bouří dostali. A koukněte se na to. F2 znamená podle škály Fujimoriho druhý stupeň. Pouhej 220 km za hodinu vítr. Norma končí u 130 km v tomhle pásmu. No co se stalo? Koukněte, jak ta věž je pevná, jo? A aspoň 40% jí takhle to sfouklo a zbytek to rozlámalo na sračky. A musím vám říct, že je skutečně zvláštní pocit stát u spadlýho baráku a v prime timeu ty televize vám říkají, no pane architekte, co, nepřemýšlíte o dobrovolném odchodu ze života nebo někde? Bylo to pojištěné, takže jsme z té pojistky a jsou politici, kteří nejsou skutečně slabí. Politik, pan starosta a místostarosta, jeden ODSák, jeden nezávislý řekli, nedáme si živlama diktovat. A ačkoliv ČSD říkalo, ten šílený profesor z Prahy vás všechny zblbnul a dejte to na lavičky a na chodníčky a na takovýhle věci, šup, postavili jsme to znova. Místo skokaky do věžky je to kovlaska, jo. Trošku, ale... A taky pěkná, je kovlasky, teda já nemám zkušenosti, ale určitě někdo z vás měl nějakou koulařku, je taky příjemná. Takže naše koulařka, koukněte, není krásná? Takhle do rozkroku jsme jí dali stužovadlo, jo? A takovýhle, konečně ve středu Čech, svět čumí, že se vynořují takový zvláštní blázněvinky. A tohle je samozřejmě, v Čechách se musí chlastat pivo, takže tohle je pivní sál. Udělaný jako bratranec té věže. Jo, stejný systém. I já tam chodím na pivo. Tohle je pro písecký hajný. Když uvidíte hajnýho, tak buďte velmi ostražitý, protože my jsme to začali s jedním panem ředitelem, ten odešel do penze zrovna v okamžiku, kdy šla prováděčka do výroby a nový pan ředitel řekl, že úplně všechno špatně. 5 hodin jsme se hádali a celý svůj slovník z prostých slov jsem chtěl projít asi 5krát, abych mu řekl, co si o jeho názorech myslím. A zle se mi to nevyplatilo. A je to vlastně domeček zasklený, který je stíněný. V Jižní Koreji se z toho stal hit architektonický sezóny minulého roku. Ono je to příjemný. Když kreslíte rukou, tak kreslíte takhle a je to hrozně příjemný. Ne na těch kompech. Pro
proč, protože ty vlny toho citu můžete přes ten papír dávat rovnou z ruky na ten šmírák a bylo to, to jede. A koukněte se, to nás naučili ještě dozadu, to nás naučili v Sialu, Udoris, na jednu stranu to našrafovat a ty ono to tak krásně sedí a člověk na to čumí a říká si, no kurva, to se ti to zase povedlo. A pak to stojí takhle, to tu neměl vejt, jo, hodit, tam měla jít samozřejmě ta tráva, že dovnitř, ale prosím, ten barák má vzadu to, co je zaseknutý do krajiny a dopředu to lehký, to, tohle. A tohle je pána majitele 120 hektarová nehonitba, jak se to jmenuje, kde žijí? Obora. Obora. Studenti dostali za úkol, tohle se mi hodinu ukázal, postavit barák. Jestli to dokážou jako do góně. A skutečně některý studenti jsou tak dobrý jako do góně. Takže takhle a dál. To bylo umístěvání domu, všecko na černo samozřejmě. Já na svých pozemcích nepolezu po čtyřech před nějakým úřadem. Nejlevnější konstrukce, hajnýmu, dáte pár piv a trochu peněz, tohle si odvozíte z lesa, co se nehodí, to je na topení. Normální barák teďka je tak za 5 000 korun kubík obestavěného prostoru. My jsme na 320 korunách. Vím to zcela přesně, protože je to z mý kapsičky, tak vím, o čem mluvím. Dříví je tam proto, že topíme celou chalupu dříví. Člověk se nemůže koukat, jak ty součky jsou k ničemu v tom lese, tak je posekáme a topíme s nima. Barák, který se proměňuje, má tady izolace, tady a dokáže být odevřený i zavřený Weinerovi. Když je odevřený, tak nahoře má ještě jakou stínění, takovou čepici. Dole zurčí sázalo a tenhle tlustý sloutek od Egypťanů je koupelný. Jo, vidíte, šup, šup, ještě jednou šup, šup. A pak začal dout osud. Vyhráli jsme český pavilon na Bienále. Bylo málo peněz, vidíte, já jsem málo věd, takže jsem byl takový krásný a hubenej. A vařili jsme buzguláš a takovýhle věci, naučili jsme Benáčany žrát buzguláš. A postavili jsme to s klukama a holkama za pár šupů. Až se mě to realita a odsáď je to vizoška. Je to o tom, jak dřevo přiletělo z Čech, uspořádalo se v tom pavilonu a zase odletělo dál na moře. Taková prostoruchá story. Lidi, když tam přišli, tak tak... Samozřejmě, koupili jsme 20 litrů intenzivní tresti dřevěží a ty holky každou hodinu jim takhle tam rozváděli. Koukněte se, já jsem starý výstavářský kůň, jo, stará kobyla, hovado, co táhne výstavy. Můžeš ještě zpátky? Řekl se, musíme usilovat o zlatýho lva. Potřebuje největší pavilon, tak jsme dali starý známý výstavářský trik. Jedna stěna, zrcadla, druhá a vám se to násobí do nekonečna. Když už to stálo tolik úsilí, tak ať je to skutečně velký. Takže Rusové proti nám byli takhle malinký. To už má cenu tady děti a inspirace. A tohle se dělo takhle postupně bourat a stavět, bourat a stavět. O,
italská mašinérie nás zarazila. Takhle jsem klečel. Nepovolili. Mezitím voda smetla chrastavě lávku, tak jsme udělali transborder. To je něco mezi lávkou a lanovkou. Jo, takhle máte rám a potom jezdí takovýhle vozejček. Tohle je zkouška, kde ta voda dosahuje někdy až sem, jak se ten vozejček takhle vyhne, aby ho ty plovoucí kmeny nestrhly, a tohle je šikovně za překážkama, že no prostě je to strašně chytrý. Celý dřevěný, celý udělaný, jak od námořní pěchoty americký. Jsme začali v 10 hodin, 10 minut roku 2010 to bylo odevřené. A stavěli jsme to 21 dnů, včetně kontraktu, projektu, všech stupňů, jejich schválení, výběru subdodavatelů, postavení, zkoušky za 21 dnů. To je armádní rychlost. Řekl jsem si, proč by ne udělat kopule. Kopule se jeden čas staly velmi populární, tak jsou populární v té náboženské praxi už asi 3000 let, ale to je vypes Andulka a kopule je pobrindaná vodou, aby byla jako krapníková jeskyně, a jakmile začnete se přátelit s přírodou, tak to vždycky dobře dopadne. No a prosím, tahle ta dáma, tahle, nás vzala na katolickou univerzitu ve Washingtonu a tam jsme postavili takový model 1:2 za 3 dny, aby to málo stálo. Ty studenti se mohli úplně zbláznit, když jsem jim říkal český politicky nekorektní vtipy před Bílým domem. Znáte takový ten vtip, jako z anglického klubu, dva lordové se baví a říkají: Píta, slyšel jsi, že americkým prezidentem je negr? No, skutečně? No to musí být jeho pán velmi spokojený. Ty studenti řekli, tak Martina, za to je 5 let na tvrdo, jo? Když to tady říká. Já jsem říkal, to jsem chtěl slyšet. Cecilka, studenta mi zvaná Cecka, teď slouží na kouření jointů na nádvoří technický, to byl workshop na 10 dnů. Skvělý víno, skvělý studenti, krásné holky, všechno jak má být. Můj kamarád Aleš Voverka měl rád tuhle kulatou věž, tak ji postavil. A protože je chytrý, protože je nadaný podnikatel, tak to udělal jako maják Jarida Cimrmana. Tohle je muzeum a tohle je maják. Koneckonců jste to viděli v noci. A nejdřív, když mi to řekl, že tam chce to muzeum, tak říkám, teda Aleši při našem kamarádství, ale to je absolutní kravina. To běž do prdele s takovýmhle nápadem. Tam je skála a z toho má kuka věž a tím to končí. Šmidroň, pidroň, nic víc. On říkal, ne, uvidíš, to bude skvělý. Tak mě napadlo, že takhle je taková zeď. Mít bezvadně postavená pod vlastníka Plecháče. Plecháč se jmenuje skutečně. Tak jsem řekl, no dobře, tak budeme pokračovat do zdi a dovnitř dáme muzeum.
A najednou jsem si uvědomil, že opět za prvé, že Aleš je chytrý a ví, co dělá. Za druhý, že i takováhle věc, která může být zdánlivě pruser, vyjde dobře. Hele, nedáme, nám před dvěma dny došly z Octoptery záběry, jsou fakt pěkný. Budu běhat i ovečky. A to je jen hudbu, ale jsou tam vidět, pokněte se, jak to zajede do té přírody, jak je to vlastně. A tyhle skály jsou takhle a rovnou přecházejí do zdi. Vlastník Blecháč je fakt dobrý. A je to o třech věcech. Dřevo, kámen, sklo. Nic víc. A nahoře musíme vidět, odkud fouká vítr. Krouhev. A tohle je u čápa. No to původně stávali na půlce s dalšíma krukama. A ovačky to máte. No to je přece takhle, co mají dělat filmy, ne? Jo, stačí ještě trošku přidat na té muzice a komentář. A vstoupit vám slzy do očí. Protože to je přirozená architektura. Přirozený kámen, přirozený dřívino, sklo je takový, jaký bývá. Pak vyrostlo na pozemku, kde by měl táta taky rád, že jsme ho koupili od těch bolševiků. To teda byl porod věžka, spíš roty věžku. Andulka, a tady jsme to nakáceli. 6 kilometrů toho vyrostlo. 6 kilometrů těch profilů. Zkoušeli jsme, jak se to dá spojit. Nakonec tohle vyhrálo. Zkusili jsme si, jak se z toho dají dělat konstrukce. To je letošní jaro. A začali jsme dělat, říkáme tomu, artefakt. A je to ve skutečnosti to tam zpátky. Když se podíváte, co je na těch holkách nejkrásnější, no tohle ne, takhle, tenhle oblouk. A to je ono. Jo? To je skladku. Teď ten starosta říkal, ale jak tomu slušně říkat. A dokonce si všimněte, že tady jsou zdvojený ty klacky, aby to tu přírodu vyjadřovalo to trošku popisnější. A najednou, kýk, běžte se tam podívat. Tyhle kluci a holky to dali dohromady za 12 dnů. Já jako vždycky jsem vařil trochu, já už tam nahoru moc nelezu. No a protože jsme se hodně zkamarádili se spolumajitelem Doxu, s Nelšem Válkou, tak jsme udělali bleskově výstavu. Pozor, zpátky. Toto křeslo se jmenuje Mašinista a vypadá trochu jako letadlo z první světové války. Jsem na něj velmi hrdý. Jedna holka ho takhle vypleskla. Dobrý. Dox. A pozor. Teďka by mělo přijít break. Ten o video. A video je o artefaktu. A už se šinám ke konci.
jste skvělý, zatím nikdo neusnul. Někdo má takový ten myslitelský. Čem to lítání? Jo, lítání. No vidíte, tady to vypadá víc jako zadek, jo? Ale... My máme 3-minutovou a 7-minutovou verzi, takže to bude, myslím, to 7-minutová. Ne, ne. Kolik? Jsme za půlkou. Co? Jsi za půlkou. Už jsme za půlkou, tak to je dobrý. Je. Dost neuvěřitelný, jako když se ty holky vypustí jako jakýkoliv jiný manuál na stavbu, tak jsou novou duši bezvadný. Já jsem moc rád, že takový ty pindy o tom, že holky nemají dostatečnou prostorovou představivost a nevětší z mapy, jsou pindy svatýho dindy, není to pravda, věř tady. Jsou s těma nejhoršíma jménama a dlouho se nemůžou navzájem vidět. My jsme to všechno dali dohromady a jsme kamarádi. Ten pan starosta se udržel možná i díky týhle podvoře. A byly závody v konstruování pro děti. Kežby, no ty volby, to byla taky. Demokracie je krásná věc, ale ty volby nejsou moc vhodný prostředí na stavby. Ale diktaturu bych nechtěl. Naša loď. Poslední technologický kousek. Poslední den a půl jsme se studentama udělali kopyto a na to se takhle ohýbal, protože vohnout tyhle klacky ve výšce je hrozně těžký. Takže jsme to takhle dávali dohromady, až to bylo takhle navohýbaný, nadzvedli jsme to, strčili po to a zvedli. To je budoucnost těchto konstrukcí. A teď poslouchejte. Teď je to důležitý. Říká se, že naše činnost má být taková from cradle to cradle. Možná je to cradle, já nejsem rodilej mluvčí anglicky. Z kolíbky do kolíbky. Vezměte si tyhle klacky. Chudáci tu stávali jen proto, aby je někdo pocek a buď je nechal ležet, anebo maximálně je nařezal a dal do krbu. A my jsme je z jejich kolíbky vzali, udělali jsme z toho honosnou konstrukci, která nevydrží dlouho, nedějte se iluze, za 10-15 let se to musí udělat znova. Ale metr tohohle klacku, už posekanýho, vám prodají za kačku. Třeba vojenský lesy. Z
Počítejte si, když tam máte třeba 3 kilometry těchto klacků, tak je to 3000 korun. A pak už zero. From cradle to cradle. A pak, když schnijou, tak je vymete a strčíte je do toho krbu a spálíte to. Nežijem na věky. Stali jsme se polonomádskou společností. Společností, kde se musíte pětkrát za život přestěhovat, naučit se něco jiného. A věřte mi, každý tenhle přesun vás někam vystřelí. Soudobá architektura je za minimum peněz krásná a ohleduplná především ke komu? No k nám, k lidem. Je magická, je přirozená a je v podstatě pro celý život přizpůsobená. Žijeme v takovém zvláštním mezidobí. Architektuře ta společnost ujela. Architektura je jak lenochod. Z jednoduchého důvodu. Na to, abyste se sžili se svým rodným domem, je potřeba, aby se tak 10 generací vyvíjel. Musíte si zkusit, jak se tam rodí a umírá, jak se žije šťastně a nešťastně, jak se žije při blbým počasí a při krásném počasí, co se na tom domu posere a co vydrží. A pak ten dům je váš. Jedině takhle vzniká architektura. Jak to dělají dogoni? Když vám to nějaký hejhula naprojektuje, když vám to jiný hejhula postaví, když banda hejhulu vám na to půjčí prachy a pak vás vyždíme, to není cesta, která by se rozumnému člověku dlouhodobě mohla líbit. Ten dům musí být váš. A představte si, že teďka připravujeme něco, což je projekt Klimatron, že uděláte skleník s řízeným větráním a s řízeným stíněním, kde máte zahradu a do ní si strčíte barák, na který neprší, nefouká vítr, nemusíte mu dělat 1,20 m základy a můžete si ho v jednom kuse předělávat. A ještě když půjdeme dál, já si myslím, aspoň z osobní zkušenosti, nedávám velkou budoucnost partnerství ve dvou rodinám. Viděl jsem v Jižním Pacifiku spoustu klanů a takový, věřte mi, funguje to. Jo? Chce to jen trochu se rozjet na začátku a pak to jde. A představte si, že jsou takovýhle 2-3 klimatrony, tam žije velký klan a několik lidí, který by stejně nenašlo, teď mluvím o třeba 5 generacích dopředu, práci, si tam pro ty ostatní stavějí takhle baráky a dávají to dohromady. Až se zpátky vrátíme k nějakému takovýhlemu životu, tak začne být architektura důležitá. Ona je důležitá teďka. Nebej paneláků, tak tu máme jinýho prezidenta. Jo? To si myslím na 100%. Já nechci nikoho z paneláků, pan Bůh chraň, ponižovat nebo urážet. Ale tohle je závěr. Můžu ještě, když to vydržím do 90, tak můžu ještě 19 let pracovat. A uvidíme, jak to dopadne. Já si myslím, že nakonec se s českýma klukama a holkama za prvé dostaneme pořádně na mapu světové architektury, za druhé řekneme, Debžoni, cesta nevede tam, cesta je takhle, oklikou. Protože co říkal děda Marx? Richtige Weg zum dem Ziel ist ein Umweg. Správná cesta k cíli vede oklikou. A my na té oklice pilně pochodujeme. Jak to dopadne? Výbuch. Může to být i výbuch, jo? Ale držte nám palce. A to je všechno.
symbolika výmluvná. Já děkuju panu profesorovi Martinovi a já jsem si to rozmyslel, já rovnou teda to otevřu vašim dotazům, protože jich určitě máte spoustu. Teprve kdyby dotazy docházely, tak se budu ptát já. Nestyďte se, no. Máte informace, jak stáhne konkrétně ty konstrukce těch žaluzí, protože když jsem tam byl naposled, tak to bylo zatažený ve dne a svítili tam uměle. To poslední... Zatažený ve dne a svítili tam uměle, když tam bylo naposled. Tak oni to někdy neotvírají, jo? To není otázka konstrukce. Podívejte, s každým barákem, to musí člověk dělat jako s dětma, když je jim 18. Tak kluci dělají se svýma blízkýma, co chtějí. Jestli ta dáma, co to postavila, to přeprodala, aby měla velký zisk, dost zvláštnímu člověku, který je s nějakou thajskou princeznou a snažil se nás ukecat, aby jsme tu poštovnu rozšířili a protáhli a takovýhle věci. A jako česká klasika je, když se něco udělá, tak se začnou hledat ne ty věci, co to posunou dál, a ty věci, co eventuálně jsou blbě. Na každém baráku, a za to vám ručím, něco blbě je. Jedna věc, která je společná těmhle dřevěným barákům, že mají podstatně menší životnost jako ty kamenné baráky. Jsou levnější, pokud z toho někdo neždíme prachy, tak jsou podstatně levnější. A spíš jsou daný, aby za sebou nechávali otevřenou možnost, zopakuju ho, plány jsou, tak ho můžu. Bylo na něm něco blbě, tak ho zopakuju s určitýma modifikacema, kašlu na to, chci něco jiného, tak tam udělám. A já si myslím, že třeba kanadskou architekturu táhne dopředu to, že se ty baráky obměňují hodně často. Staví se levnějiš, staví se méně časově odolný baráky, méně trvanlivý baráky. A já si myslím, že pro moderní svět je tohle lepší, než stavět absurdně barák. Když ho postavíte železobetonový barák, tak ho můžete s klidem udržet 500 let. Ví někdo z vás, co tu bude za 500 let? Aspoň vzdáleně. Já ani nevím, co tu bude za 30 let. Doufám, že tu nebude Zeman. To je tak, co bych dokázal k tomuhle říct. Jinýma slovama, tohle je trošku jiný přístup k těm věcem. A uvědomte si ještě jednu věc. Třeba Sněžka je udělaná opět, jako lešení. Když to někdo chce rozdělat a postavit o 2 kilometry jinde nebo jinak a to lešení zrevidovat, tak je to možný. 2 dny a Sněžka je takhle nahromada rozdělaná. Takový byly i podmínky Krnapu. Tadle to zkomplikovala tu konstrukci a jako to prodražila. Ale je správně. My máme minimálně 20% toho, co děláme. Jsou dočasné lešení. To se týká i Sněžky. Další dotaz. Já jsem se chtěl zeptat, nalákal by vás třeba, nebo jestli už třeba není vyroben houseboat touto technikou, že by to se takhle plavilo po vodě, že by to mělo třeba... Máme jich asi 8 nakreslených. Největší vyhráli jsme soutěž na takzvaný A-boat, a kde byly apartmány. Na takzvaném kasku, to je 84 metrů dlouhá loď, která se vejde do toho. Měli jsme to nakreslení, bohužel
ta krize o 8 až 13. Hlavní ekonomie světa. V Evropě ještě neskončilo. No a chudák náš A-boat na ní doplatil. Svině jedna, ne ten A-boat, ta krize. Musíš být optimista větší a říkat, všecko bude skvělý, lidi, jen stavte, stavte, stavte. Tak další dotaz. Tady, hned vám dám slovo. Já moc prosím, křičte na mě hodně, já jsem na podpoji. Já mám taky sluchátko, takže... Já si zkouším představit, jak bych vám takhle zličtili svět. Ve velkém městě, nebo v megaměstě, kde, tam, kde žiju já, ty domy se nestaví a se nepoužívají hlavně kvůli tomu bydlení tam, kvůli tomu, aby se tam člověk cítil doma, kvůli tomu, aby se tam s ním žil, ale kvůli tomu, aby to prodal. Čili já koupím si dům, a ta hlavní úvaha je, až tam nebudu chtít už být z jakéhokoliv důvodu, jak to prodám. Je to moje jistota životní, že? A musí to být prodatelný tak, aby to bylo víc, než za co jsem to koupil. Jak tam, jak si poradím s tímhle? Za prvé, děkuju za tuhle otázku, je skutečně skvělá. Za druhý, škoda, že nemůžem ukázat, že je pořád tajný projekt, který odevzdáváme za dva dny, který je 660 hektarů města, včetně náměstí, která na takovýhle otázky se snaží odpovědět. Je to další otázka, takzvaný s odevřenýma zadníma vrátkama vždycky stavím. Abych to mohl prodat. Za prvé, pokud by se ten dům měl stát jako prvořadou investicí, kterou prodám, a zajímalo mě víc jeho kvality jako prodejního artiklu, než jeho skutečná hodnota pro mě, tak si myslím, že ta úvaha je trošku posunutá do roviny, že hromadění majetku je ten prvotní cíl a jaké životní náplň mi to dá, je druhotný cíl. Já s tím nesouhlasím. Můžu říct, že občas mám přednášku, která je placena, jak zbohatnout. Jo? Takže věřte mi, mluvíte k člověku, který ho velmi zajímá, jak se vydělávají peníze a zároveň bych si nedokázal představit, že bych byl chudý jako kostelní myš a vykládal, jak se má teoreticky zbohatnout. Ne, já to dělám v praxi. Ale tohle je, kdybyste si vzal a měl dva baráky, jeden vás stal 10 a jeden vás stal 4. Když 6 neutratíte a strčíte to do systému, který vám, a jsou systémy, které vám přináší, řekněme, 7,5-8% ročně, tak těch 6 tisíc vám za těch 30 let, co třeba se vám nepodaří, pořádně prodat ten barák, vám vygeneruje, jestli to počítám správně, hodnotu ve výši, řekněme, za 30 let to bude dvojnásobek, čtyřnásobek, šestinásobek. 6x6 je 36.
čili na začátku. A jde jen o disciplínu a o správný know-how. Tady začal být smutný. Smutný ekrom. Já to v životě dělám přesně stejným způsobem. Proč si myslíte, že nemám vilu? Že jednak nemám chuť mít majetek v té těžko použitelné podobě. Já mám chalupu, kterou jsem zdědil, a to mi stačí. Proč nemám jachtu? Protože ji udržovat je neuvěřitelně těžký. Já bych řekl, že k tomu, aby architektura a život se správně dali dohromady, tyhle prvoplánové developerské úvahy neplatějí zcela. Platějí do značné míry, já s váma nepolemizuju. Ale jedna z otevřených vrátek je na ten dům si zjednejte takového architekta, aby ten dům po 30 letech byl tak slavný, že se vám tam kupci seřadějí do dlouhé řady, aby ho mohli za 10x původní ceny koupit. I to je jedna tato strategie je absurdní, ale vezměte si těch strategií takhle, můžete udělat celý vějíř. Na jedné straně bude víc šťavnatýho života a víc svobody, na druhé straně bude větší ostražitost k majetku a k tomu vývoji. A někde úplně bokem řeknete svým dětem, víte co? Vemte si svý housličky a hrajte. Já vám kašlu na to, jestli ten dům můžete nebo nemůžete prodat. Já jsem se taky za kadičky vlastních bod, teď nemluvím o sobě, ale i pro mě to platí, dostal nahoru, tak to zopakujte a neotravujte. Takhle vidím, je všecko mezi tím, mohl bych tady o tomhle mluvit 5 hodin. Protože mě to extrémně zajímá, je to otázka, která přes ty peníze a přes ekonomii a přes takovéhle věci se týká všech možných poloh našeho života. Tolik jen z rychlíku, tak jako se sešitých pár nápadů na tohle téma. A je bezvadný. Děkuju za to. Přemýšlejte o tom. Tak ta dáma vzadu. Já mám velmi konkrétní dotaz. Je mě slyším dobře, Martina? Ano. Já vás slyším. Jako, že jsem to neslyšel úplně, tak na to bylo vidět. Luboč mi, prosím. Tak já budu víc dobře. No jasně, bezvadně. Já mám úplně konkrétní dotaz. Mí známí si koupili malou parcelu Rajská zahrada na Černém mostě. Chtějí si přesně postavit domek nonkonformní, aby nestál moc a něco v tom duchu, jak ty to tady teď vyprávíš. Kam se mají obrátit? Protože sami si to naprosto nevymyslí. Obrat se na nás a my známe celou řadu dalších duchů a hole, který když to z nějakých důvodů nebude, tak ti doporučíme, ale není to snadný, jen dělat si o tom na začátku příliš velký iluze vede potom třeba k rozčarování a trpkosti. Protože ono, když je to vidět tady na obrazích, tak to všechno vypadá, jako že to vzniklo samo od sebe. Navážu na to. Podívejte, já jsem se pohádal jako kůň s otcem v 15.
Tóře, ty jsi takovej neuvěřitelně blbej a tak protivnej a seš jak malá veš na mém zadku, tak ti nedám už ani korunu. Buď budeš dostávat nějaký peníze, ubytování, jídlo, ale musíš potom být spořádaný a hodnej. Já jsem se zatěl a od 15 jsem začal vydělávat. Ze začátku jsem nemyslel na zadní kolečka. V 18 jsem už vydělával dvakrát tolik, co otec. Otec byl slušný člověk, ne jako já. Já jsem ty skurvený bolševiky drbal skutečně, jak to šlo. Na hrubej pytel, hrubá záplata. Když mě bylo 20, tak jsem věděl, že potřebuju prachy aspoň na půl roku života. Řekl jsem si, já jsem žil skromně, konec konců vidíte, žiju teďka. Pak jsem měl prachy na 5 let a teď mám prachy spočítané do těch 90 a tak je jako už. Když budu dál tady opruzovat jako ještě dál, tak jsem patrně nepracoval dostatečně pilně a už si to nezasloužím. Jo. Takže teď to mám a dokážu teďka už ze sebou táhnout i studenty. Ne od eráru, prostě kašlu jim na to. Já nebudu klečet před nějakým zblblým úředníkem a žádnou o dotaci. Prdím na to. Chci nejlepší studenty, aspoň 10, a chci, aby tady to bylo na úrovni Harvardu, Cooper Union, nebo tu skurvený ETH. Ano. Kam mluvím? Dobrý večer, pane profesore. Dobrý večer. Bych vás chtěl něco poprosit. Mám přátelé Efraima Goldina, on je Kanaďan. A pak mám kamaráda Alvina van der Kusche, a oni nejsou biološi. Prosím vás, už neříkejte ty vtipy o těch negrech v Americe. To bylo hrozně ubohý, já se vám omlouvám, ale už neříkejte ty vtipy o těch negrech v Americe. Já jsem říkal něco úplně jiného. Možná jste to nepochopil. Třetina těch holek a kluků nebyli běloši, to za prvé. A smáli se možná víc než ty běloši. Já jsem se jen v tomhle posmíval takový ty naprosto upjatý korektnosti, která je stejně neupřímná, jako bylo upjatost 19. století třeba v sexu. Moc se vám omlouvám, jestli to vyznělo v tomhle směru, ale pán Bůh chraň, já mám spoustu kamarádů žlutých, černých, nemám sebemenší problémy v tomhle a jako doufám, že jsem řekl jasně, jak si třeba hluboce vážím lidi, jako jsou velmi tmaví domorodci na Nové Gvineji, který podle mého názoru v řadě věcí nás převyšují. Tak já vám řeknu otázku, mě by zajímalo, jakýho světový architekta byste pozval do Prahy, aby tady postavil nějakou stavbu. Děkuju. Renzo Piano. Víte, co dělá Renzo Piano? Renzo Piano třeba na Nový Gvineji udělal on to dělal na Papuji Nový Gvineji, to je ta východní část nějakou dobu pod správou Austrálie. Já jsem byl v té takzvané Irianjai, což je západní Gvina, která je mnohem divočejší a prakticky necivilizovaná. Renzo Piano mě třeba mluví z duše. Má spoustu věcí, které se podobají přirozeným přírodním strukturám. Udělal centrum starého přístavu v Janově s takovou koulí a to bezvadný tohodle
a Piano Rogers dělali ten známý, když jsem byl mlad, ten známý skvělý barák Center Pompidou v Paříži, který se stal už skoro tak slavný jako Eiffelka. A lidi se jen na tu konstrukci. Ano, to je člověk, jako ty postmodernisty a ty dekonstruktivisty, ty bych spíš nějakýma tyčema od Prahy držel dál. Já to prostě takhle neumím a nelíbí se mi to, takže to je. A ještě jednou, pro Bůh, to si musím dát pozor, abych takovejhle jako absurdní vtip nevyzněl úplně jinak, než byl zamýšlen. Tak ještě nějaký dotaz? Jestli bych mohl jenom, vrátil bych se do Prahy, co jste vy říkal tehdy při té architektonické soutěži na Oko nad Prahou. Zvadí, jako Kaplik je můj kamarád. A já to neříkám proto, že by byl kamarád a že máme byro v domě Jakuba Cíblera, což je jeho bratranec z druhého kolena, jo. Ale prostě takovýhle barák je bezvadný a my jsme, má jedinou nevýhodu, Kaplický, to dělal za strašný prachy, ty baráky. Rozumíte? Ta věc je celkem jednoduchá. Když si vezmete v obestavěný kubík takovýhle stavby, tak dojdete k nějaký částce, řekněme, od 4 do 10 tisíc za ten kubík. Teď si zkuste spočítat, kolik stojí auto, kubík toho auta stojí od 30 vejš. Takový jako 300 tisícový auto má zhruba 10 kubíků. Jako. Když vezmete letadlo, tak jste zase ořád jinde. Tak kubík toho letadla stojí 200-300 tisíc, ale spíš vejš, až k milion. A když vezmete takovou jako třeba jadernou ponorku, tak už to máte mnoho milion. Když vezmete technologii, což Kaplický z chutí dělal, a přetáhnete ze strojařiny to zpracování určitý tvarosloví, určitý zacházení s materiálama, spoje, nejtování, všecko takový, tak je to nádherný. Já to mám moc rád. Já si myslím, mě se líbějí krásný auta, krásné lodě, ponorky. A jsou vysoce nad barákama. Jako baráky nedosahují ani, myslím, z hlediska okamžitého designu a koukat se na to. Ale je to strašně drahý. Naše snaha třeba je vycházet z podobného měkkého, v přírodě prakticky neexistují přímky. Obzor na moři, ano, to je přímka. Ale jinak blízko u vás je příroda celá takhle, podobně jako to dělal Kaplický. A to, co Praha předvedla, no to se hodně podobá současné story s tím člověkem na Hradě. Ubožárna to byla. Vyložená ubožárna. Jak ze strany architektů, tak ze strany toho člověka, horolezec byl, že jo, a ved magistrát. A já jsem se hluboce styděl za to, jak to dopadlo. A Praha si zaslouží, aby se tenhle pěkný barák postavil. Ale on sedí v obklopené spíš zelení. To není barák, který umějí přijít do blízkého kontaktu s ostatníma barákama a nevypadat jako, že tam vniklo IT, což se často
těmhle osamoceně krásným netykavkám, který se postavějí, stává. Ale tam to bylo bezvadný. Strašně mě mrzí, že to zatím nevyšlo, ale třeba to vyjde. Tak asi poslední dotaz. Co se týče těch konstrukcí, jsou nádherný a počítá se mechanická pevnost nebo něco takového, nebo se to postaví bez těchto, bych řekl, klasických výpočtů? Další úžasná otázka. Ono nejde jen o to. Vlastně tady se dostáváte za mez projektování. Od tohohle se nedá nakreslit žádný úplně přesný plán. Proč? Protože každý ten prvek má v jistém rozmezí jiný tvar, je trochu zahnutý, v podstatě je to částečně nahodilá a částečně uspořádaná struktura, jako strom. Navíc vám nikdo, protože to není prozkoušený, neřekne přesný parametry toho spojení. Jo? V jakých mezních silách se to po sobě posune, povotočí a takovýhle věci. Nakonec jsme dospěli k tomu, že nejjednodušší způsob je to udělat jako v renesanci od voka, ale vyzkoušet si v podstatě deformačníma zkouškama, jaký jsou skutečný parametry ty konstrukce, čili nejít z výpočtu, jít jako z podvědomí, tak jak to člověku, a oni jsou velmi tuhý, ty konstrukce, takhle jak to dáte na trojuhelníku, tak je to bezvadný. Navíc toho, čeho jsme se obávali, že ty klacky vysknou a že se povolejí ty spoje, že oni se smrštějí, ale tím, jak jsou vohnutý, tak držej pod celý ty konstrukce napětí. A zatím tu první nohu jsme postavili v brzkém jaře, v dubnu, že jo, koncem dubna to bylo. Začátkem dubna. Alzheimer, a doteďka já tím vždycky cloumám, kdykoliv tam přijedu. Zatím dobrý, ale jestli to není, teď abych se někoho nedotkl, známý vtip, jak, a teď neřeknu Cikán, ale řeknu třeba Žižkovák, vyskočí z 20. patra a padá dolů a ptají se ho, tak co, jaký to je, on říká, zatím dobrý. Možná jeden dotaz nakonec, abychom si řekli něco o Praze. Ty máš takovou svoji oblíbenou teorii Pischingeru o tom, jak má vypadat vlastně město, nebo jak Praha vlastně vznikla jako Pischinger. Já to mám hrozně rád, ale tak bych rád, abys to lidem řekl, i když já jsem zase šel vždycky. Nebo co i Praze chybí jako ve vztahu k tvým vizi Pischingeru? Babička za tvrdýho bolševismu dělá doma Pischinger. Pischinger je od pana Pischingera, který se to ve Vídni vymyslel, a je to vždycky jeden suchý, taková ta placka udělaná, a na to se nakydá moc dobrá čokoláda. A zase placka, a ono je ty placky suchý, z ty čokolády vemou cosi a začne to být hrozně dobrý. A krásné město vyrůstá podobným způsobem, jako to vymyslel nebo vlastně převzal Pischinger. Jsou věci suší a věci vláčnější. Je to stejný s architekturou. A když se teprve dají do navrstvějí se na sebe, tak teprve to výsledný navrstvení, je to pravý Pischinger. Praha je úžasný architektonický Pischinger, ta pravá Praha. To kolem,
se spíš podobá, jako by někdo částečně zvracel. A žijeme v divné době s divnýma výsledkama, ale jsem skutečně přesvědčený, že za pár generací po nás ten pražský Pischinger dostane další vrstvy a rozšíří se na větší území. Já jsem optimista. Pischinger tady bude dál. Tak děkuju Martinovi Reinišovi.